Dobrý den, rádi bychom vám představili náš nový projekt a nalákali vás, abyste se stali součástí jeho vzniku. Důležité hnedka na začátku je zmínit jméno Jaroslav Cepák, což je šéf kroužkovací stanice Národního muzea v Praze, který nám pomáhal v té odborné věci, protože jsme potřebovali zjistit všechno možné o vlaštovkách. Našli jsme asi 20 lidovek o vlaštovkách. Dali jsme jim náš háv. Vymysleli jsme trojhlasy a vymysleli jsme aranže pro housle, čelo a 11-strunnou kytaru. Mně se líbí, že my tady v Čechách máme pocit, že vlaštovka je takovej náš pták, že ho dobře známe a že bydlí přece tady. Ale úplně to stejný si myslejí asi lidi v Africe a po celé té cestě, kterou vlaštovka vykoná, tak tam všichni na ní koukají a říkají si, je vlaštovka, tady je přece doma. A ona je vlastně doma všude. Pro mě je silný motiv hejna, které se hýbe, jedná a myslí jako jeden organismus. Přitom je tvořený spoustou malinkých vlaštovek, z nichž každá je svá a jedinečná, přitom ohromně křehká a zranitelná. A i síla všech těch vlaštovek hejnu je v jejich společném záměru. Ještě je pro mě hodně důležitá zpráva, že se nemusím zajímat o to, co mi zakazují ostatní, o čem si myslejí, že nezvládnu, nebo co já sama si myslím, že nezvládnu, můj mozek už říká stop, tohle už je moc. A že když mám otevřené srdce a otevřenou mysl, tak můžu zvládnout úplně cokoliv. Třeba přiletět moře, nebo třeba natočit desku. Ještě taková zajímavost, dneska ráno jsme právě s panem Cepákem telefonovali a nám řekl, že ty kroužkované vlaštovky právě teď zimují v Kongu. Zajímavost. A já určitě musím vzpomenout na zážitek, kdy jsme tady společně seděli u jídelního stolu. Přemýšleli jsme, jak napodobit zvuk vlaštovky, jejíž vytoření. A najednou přiletěla živá vlaštovka, obtočila nad náma dvě kolečka, jako by nás chtěla pozdravit nebo inspirovat. A pak frink a byla pryč. A vlastně tyhle ty vlaštovky, když slepují hnízda, tak potřebují několik tisíc takových malinkatých hliněných kuliček a větviček, aby si toho hnízdo slepili. A my tady teďka slepujeme ten náš projekt a proto potřebujeme asi tak 50 tisíc takových kulatých korunek, kuliček. A tak vás srdečně zveme, abyste se stali součástí našich vlaštovek.